Tak, nejdřív se musí vyšlapat kopec asi 20 minut nahoru a pak se zajezdí v takových krásných skálách, kamenitých polích. Taková hrana. Oh, pěkný, moc pěkný. Když se chce dolů, musí se nejdřív jet nahoru. Naštěstí tady jsou úplně parádní cesty, takže se to dá. Ty vole. Takový trial. Příjemný. Tamhle se jde nahoru takhle.